Sidnino, pojď. Pojď si tadyhle ukázat na kameru. Pojď sem ty. No jo, tak tam si lehneš, jo. Tak tadyhle ty si takhle lehneš. No. A za tebou teda musím jít, když si tady takhle leháš. No jo, to je to takový spokojený dneska. Viď? Co? No jo, ono je to takový udejchaný, to zase lítalo, viď? No, co tam vidíš? Tam nějaký zajíc? No, není, je tam auto, viď? Hele, koukni se na mě, Sidnino, Sidney. No jo, můžeš všechno tady koukat, viď? Máš tam nějakého zajíčka? Jo. No jo. Ještě je tvůj čumák, ty čumáku jeden. Ušáku jeden. Ale co to máš tadyhle na tom? Máš tadyhle napsaný Sidney, veď? Na srdíčku. S telefonním číslem. Jestli se nám ztratila, jak by tě našli, veď? No. Tak jo. Tak hele, řekni jim do Čech, že je pozdravuješ. Sidney, hej, hej. No, nepozdravuješ, veď? Je ti to jedno. No, tak jo.